Takže čau, já vás vítám u dalšího videa a dneska tady hrajeme Dead Rails. A samozřejmě, že tady se mnou je Petr. Pozdrav. Dneska sme chceli dať 20 000 a malo byť to 20 000, 10 000 a táto séria z Dead Rails, keď to bude séria, by mala mať 8 dielov, keby sa to vydarilo celé a nemuseli by sme robiť ďalšie pokusy, tak by to malo mať 8 dielov. Video z Drive Worldu je už na kanále, takže si ho môžete pozrieť a my začíname. Teď to video samozřejmě vyjde potom, nevím, asi v pátek. A ten Drive World vyšel asi tak, ve čtvrtek, což je dneska. Keď dobu, čo to je štvrtok. No. Takže my tady to zatím připravíme a potom vyjedeme. Abychom to jako neprodlužovali, tady ten začátek, tak my zatím to... Sa vám ozveme, katneme a ozveme sa vám vtedy, keď budeme mať celý vlog pripravený a budeme na cestách. Tak zatiaľ čus. Čau. Takže tak, my už jsme vyjeli a tady je hnedka, tamhle je ta základna a my jsme hnedka vyjeli a kousíček je barák a hnedka zombík, pojď. Tak. V živote sme túto hru nedohrali, takže je to pre nás niečo nové dohrať túto hru, ak to vôbec dohráme. Keď to jen dohráme, vždycky pri videách nájdete pokus, bude tam buď pokus 2, pokus 3, alebo nič, to znamená, že to je pokus 1. Doporučujem pozrieť druhú epizódu z Drive Worldu, je veľmi zaujímavá. Yes. A my to tady zatím vybereme. Využijeme barák, nájdeme ďalší a ozveme sa vám potom. Takže asi zatím čau. Takže tady jsme našli další budovu. A akurát je Blood Knight a neviem. A je Blood Knight. Mhm. Já možná chcípnu, ne. Čau. A jsem umřel. Au. Co mi dáváš na ten vlak? Tak když slítnu z toho vlaku. Treba ísť kúsok ďalej. Tej budovy. A revive ja. Tu máš šavel. Dík. Já se tam jdu vrátit. Nechoď. Pozor, Vampirus. OK, jdu k tobě. Lidi, my se pokusíme tohle přežít a my se vám ozveme, kdyby skončila noc, potom ta Bloody Night a tak. Takže došli sme na 10 000 metrov a tu by sme mohli ukončiť prvý diel. Ale ešte vám ukážeme, ako ideme predávať. Předávat ty koně. Tých banditov. Pokusíme se třeba prodat koně. Ja som zobral konia do sáčku. Tak. Fakt som ho zobral do sáčku. Pojď je prodat. Tam asi ne, pojď k šerifovi. Pojď. Áno, ale idem tie konie do trading postu dať, ne? Ne, pojď je zkusit dát taky šerifovi. Tak. A keď tak tie konie dáme na vlak. A bude to naše palivo.
Můžeme jet na Daj těch ty koně koních. na vlak. Koukej Hej. takhle. Já vím. Ukáž, Máš kolik ještě jsem. zaplatené. Já Hej! si vezmu jednoho. No tak 2, každý bude mít 2. 35. Ulala, cinkačka. A vezmeš koně. Kde si dal tie kone, povieš mi? Sněcevě. A tu by sme mohli ukončiť prvý diel Dead Rails. Takže se asi s vámi loučíme a budeme rádi za like a odběr a že budete naše videa a třeba i shorty sdílet třeba se svojí rodinou a kamarády. A my se tady s vámi tedy loučíme a tak čau. Čau.